vzadu pozadu. Já tomu nerozumím. Parkuje Pavorák? Jo. A ještě vydám i svojí. Uděláte mi někdo věšák? Damn it! No OnlyFans! To je hodit samic. Mám gatě. To je hodně dobrý. Zapadla tady. Jak já uhnu nohu, aby mě nespadla, když ho tě chytal. Prostě vejde nějak tam, jak stále tam tu. OK, a ještě zkus jednou a půjdeš dál, tak doprava. OK, doprava. Já vím, že to neslyšíte, ale to je třeba úplně mega nahlas, to je asi dobře. Já jsem to snažila dělat, že nic. Ne, v pohodě, to tam už nebude Nebude když tak. A zkusíme poslední pokus ještě tohohle, jak to bude vypadat. Jsem tam na tvýma štěňátkama. A to ještě jak to taky budu řeč. Žejský se sem. Okénko češtiny. Je, tak to děje se za vodníku, vole. Jo. Cože? Headphones. Headphone. To je první třídní výlet. To je mega dávno. A akce. Aza. Ale ten hlas je dobrý. Já jsem fakt nechtěl. Už je čul se tlemí, vole. Kokos, tak to je dobrý jak svině. Ještě jednou to samý. Jo, ten hlas je dobrý. Já to mám vědět. Já už mám jenom na jednu rukavici. Jo. Já už jsem utratil všechny prachy, já mám jenom na jednu rukavici. Čau. Ahoj. Jenom na to koukej na ten barák v tom hajzlem. A vy už to natáčíte? Můžeš, kdy chceš. Ne, že jakoby víc by, jakoby... Tak se koukám, a pak by bylo jakože... Jo, že bych se jakoby trošku pohotel. Neviděl ty změny. Neviděl? Akce. To je. Tak já mám nejít. Tak to bude.
Kolik tam bylo teďka v tom? Jo? Tady. Takhle to vypneš. Hej, tak ještě koukej se na ty schody a pak se vykoukej takhle ven, jak to dělá. Můžu si hrát s tímhle? Počkej, udělám přes. Už. Čteš něco pro sebe, ale spíš, že je to jenom tvůj jakoby tahák a víc to jako prezentuješ, jako že to říkáš někomu. Když jsi v Evropském parlamentu a něco tam říkáš. Jo. A ještě, co když si zkusíš dát jednu stranu vlasů jako přes rameno? Yes, aby to bylo takhle. Jak jsi udělal takový tohle, tak jsme to připomněli, jak jsme natáčeli to maturitní video. Au. Sorry, já jsem koukal jinam kameru. Yes, tohle byla bomba, akorát nesmíš chodit ke mně, ale se budou rozostří potom. Aha, sorry. Dobrý, tak ještě jednou, ale výraz byl skvělý. OK, a úplně poslední pokus. Zkus být míň jako. Víc jako. Tam k těm stolům. Jo, to je pravda. Sem, yes.